Základem efektivní přípravy sportovce je dobře vedený tréninkový deník. Ten najdete na webu virtualtraining.eu. Do deníku lze data importovat z různých sportovních zařízení, jako jsou Suunto, Polar, Garmin, PowerTap a zařízení GPS pomocí programu Univet System. Díky tomu lze na jednom místě shromažďovat veškeré informace o sportovní přípravě. A jak se s tímto deníkem pracuje? Nejprve je potřeba založit si svůj uživatelský účet na portálu virtualtraining.eu, pokud ho tedy již nemáte. Tréninkový deník nalezne uživatel v sekci Detail v uživatelském účtu. Tréninkový deník lze prohlížet v denním, týdenním a nebo měsíčním módu. Každá tréninková fáze obsahuje podrobné informace potřebné ke sportovní analýze. Veškeré informace lze exportovat do statistických tabulek pro další vyhodnocování. Deník obsahuje daleko více funkcí. Nakonec poznáte sami, až navštívíte stránky virtualtraining.eu. Já sám vám tréninkový deník můžu pouze a jen doporučit.